konec. Je to konec. Sice méně než minule. Ale pořád tady jsou v sobě, vidíte? Vidíte ty žáby? Ty běhají. Jsou v sobě. Fuj. Tebe. Postupák štěblí. Tady je samá bažina. Fuj. Mravenci. Štěble. Fuj. Jo. To bláto. Jo. Ty vole. Ale pojďte se podívat. Tady je ta nejhorší žába na světě. To je tak hnusný. Víc ním blíž. Ještě u toho jí stojí, že jo? Fuj, to je hnus. No, ještě jedna. Ježišmarja. Kolik jich tam bylo? Ne, ještě jedna odplavá seti. Oj, to je hnus. Všude samý hnus. Ale když minule jich tady bylo požehnaně těch žab. Jsem udělala krok a otočila se a žába byla za mnou. To bylo hnusný. Jak máme něco natočit, když tady nejsou? Když už natáčím. Tady tím to můžeš stopnout. Tady, to počkat, tady tím. Ne, tady. Žába. Žabička. I hnusný rybáři nechali po sobě zvrhlý čin mrtvého kapra. Nevím, jestli je vidět, ale já ho vidím. Ptáček, mohla jsem se ho snít vklečet. Jo. Kde? Jo, vidím. Žabička.